Vítejte na mém webu Paula Fasaty. Já vám chci ukázat, jak se tady zorientovat a v čem vám můžu být nápomocná. V první části najdete sekci osobních konzultací. Tam najdete jednak možnosti rezervovat si termín, hned sami si vybrat online, co se vám hodí, a rovnou si zamluvit konzultaci. A můžete se tam také podívat na video, které vám přiblíží, co se v těch konzultacích obvykle řeší a v čem vám můžu být nápomocná. V další části se můžete podívat na moje vzdělání, to je myslím gro, které je dobré vědět vždycky, když se pouštíte do práce s jakýmkoliv člověkem, který vás v něčem doprovází, tak v sekci o mně najdete všechno aktuální a potřebné. No a pak je tady sekce kurzy, která vám ukáže vlastně takové 4 základní typy kurzů, které můžete spolu se mnou absolvovat a kterými vás můžu provést. Jsou to kurzy, které pomáhají zvládání stresu a emocí, a najdete tam taky video, které vysvětluje všechny různé podrobnosti. Zároveň, kdybyste měli jakékoliv otázky, úplně dole najdete kontaktní formulář, kam mi můžete napsat a s čímkoliv se na mě obrátit. Budu se snažit vám odpovědět, co nejdříve to půjde, ač to nebude určitě obratem, protože gro mojí práce je být s lidmi a věnuju se potom administrativě večer. Já ještě chci zmínit taky to, že tady můžete najít 2 sekce o tom, co mě inspiruje. Tam jsou různé videa a články, případně aktuality, kterými vás taky ráda inspiruju a podělím se s vámi. Zároveň vás zvu na svoje sociální sítě, především Instagram, kam přidávám různé věci kolem témat mindfulness, zvládání emocí, rodičovství a tak dál. A pak tady najdete ještě na webu sekci, která má v sobě nahrávky meditací, a ty můžete směle využít k tomu, abyste pečovali o své duševní zdraví. Budu moc ráda, když se k nim budete vracet, nebo je můžete klidně doporučit komukoliv, kdo by z nich mohl mít užitek. Tak jsem moc ráda, že jste sem zavítali a budu se těšit, že se nějak potkáme.